V úloze 25 máme předpisy 4 funkcí a máme je přiřadit k jejich grafu. Nejprve je potřeba tyto funkce poněkud upravit, a to pomocí těchto dvou vzorců. Víme, že tangens π čtvrtin odpovídá jedničce a vzhledem k tomu, že je to periodická funkce, tak při čtením nebo odečtením π opět dostáváme jedničku. Dále víme, že tangens 3π čtvrtin je minus 1 a při čtením nebo odečtením π opět kvůli tomu, že tangens je periodická funkce, dostáváme minus jedničku. Nyní si upravíme předpisy těchto funkcí. V prvním případě dostáváme, že y se rovná 1, protože tangens π čtvrtin odpovídá jedničce. V druhém předpisu dostáváme, že y se rovná minus x, protože tangens 3π čtvrtin odpovídá minus jedničce a x krát minus 1 se rovná minus x. Ve třetím předpisu dostáváme, že y se rovná x, protože tangens 5π čtvrtin, pokud od toho odečteme π, dostaneme, že se tangens π čtvrtin a tangens π čtvrtin odpovídá jedničce. V posledním předpisu dostáváme y rovná se x minus 1, a to z toho důvodu, že tangens 7π čtvrtin, pokud si od 7π čtvrtin odečteme π, dostaneme 3π čtvrtin a tangens 3π čtvrtin odpovídá minus jedničce. Nyní začneme přiřazovat grafy k těmto předpisům. Prvním předpisem je konstantní funkce a jedinou konstantní funkcí, která mezi grafy je graf funkce odpovídající odpovědi f. Předpis y rovná se minus x je lineární funkce, která je klesající a která prochází počátkem. Jedinou klesající funkcí, která prochází počátkem, je graf, který odpovídá ačku. Předpis funkce y rovná se x je opět lineární funkce, tentokrát rostoucí a která prochází počátkem. Jediný takový graf, který to může splňovat, je graf, který odpovídá b. Předpis y rovná se x minus 1 odpovídá lineární funkci, která neprochází počátkem a která je rostoucí. Takový graf, který této funkci odpovídá, je graf, který odpovídá odpovědi e.